Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a Galvin po dlouhé době s dalším dobrodružstvím The World of Warcraft. Tak, budeme pokračovat úplně přesně tam, kde jsme skončili, protože jsem na to ani nesáhl od té doby, co byl poslední díl. Máme tady spoustu pár splněných questů. Proč nefunguje zvuk té motorky? No, takový bug, který občas... Ne, on funguje. On je strašně potichý. Nezměnili to náhodou. Divný. Pamatuju, že to bylo víc nahlas, ta motorka. Nevadí. Seen better days. Našel si moji knížku s nákresy. No, to víš, že jsem našel. Jsem přece Galvin, nejlepší černoknižník. S největší motorkou. Ty jsi našel, Elm ti požehnej, dítě. Možná mi to kniha dá sílu, abych pokračovala. Tak, co si vezmeme? Zase to nejdražší, protože všechno máme lepší stejně. Jsme teda hodně restit, tak ty expy nám budou asi přirůstat poměrně slušně. Co je tohle? Putting them to the rest, tak. Jasně, to jsme našli ty jejich glaivy, tak nějaký hvězdice v podstatě, těch stráží, který to tam nějakým způsobem změnilo, ta nákaza. Takže díky ti, Galvine, každá z těchto hvězdic má na sobě jméno Sentinela, kterému patřila. Můžeme nyní poslat zprávu jejich rodinám a nechat jejich duše odpočívat. Tak jsem rád, že jsem pomohl. A zpátky do hlubin. Úkol. Obávám se, že smrt Harbingera a Flase... že se smrtí toho Harbingera neustanou útoky těch... jak se tomu říká? Tentacles. Chapadel nebo něčeho takového. Udělal si, co si mohl, Galvine, a za to ti děkuji. No, nemáš za co. Nemáš za co. Je to všechno tady. Hele, tady je to všechno. Ty bláho, tak to bude muset letět tamhle. No, aspoň jsme udělali nějaký zakončení nad... Počkej, já tam jako letět bych rád, ale jak se to jmenuje? Firewatcher's Glen a tohle je Myrkfallon. A já mám jenom na Myrkfallon, já tam nemám lítáka, sakryš, bude muset jít po svých, nebo spíš po motorce. A jak je to blíž asi... No, je to blíž o něco z toho, ale ta cesta nás stejně bude stát... To vezmem rovnou asi, to nemá cenu tam letět. Ono by to vyšlo víceméně na stejno. Asi. Tak, tady to si jdem dolů, jestli to tady jde vůbec si dolů, vypadá to, že to tady jde si dolů. Jo, jde to si dolů, škoda, že nejsme priest. To bychom mohli dát levitate a hezky bychom se, nebo mák, slowfall, a hezky bychom se snesli až dolů. Pomalým pádem. Žbacha, démone, talmote, ať nespadneš, sutesu, to by byla škoda. Tady se stále bojuje. Draenorský paladin tady dokonce bojuje. Počkej, mák jo. To vidím snad poprvé, mága nočních elfů. au. To je tady to moc takové... Au. Tady ne. Hej, co kdybychom to tady přeskákali, tady takhle. Máme parkour. Parkour s motorkou. Tam, kam jedeme, cesty nepotřebujeme. Stačí nám... Tady kopce. Jo, ten kráter je docela masakrózní teda. Darlon nám akorát přišel online. Tak. No víte to, už tam za chvilku jsme. Spíš se tady pokocháme. To byla asi slušná pecka. Vybuchla ta bomba. A bacha, tady jsou orkové, tady je horda. Tady jsou... Jo, hezky se ta hra... Jak to popnulo.
A se tam objevilo z ničeho nic. Tady se stále brutálně bojuje. Ajajaj. Nekonečná válka. Jo, kdyby tam poslali tyhle cty, tak by zase tak nekonečná nebyla. Ale důl. Sice je to jenom měď. Měď, cín, ale hodí. Jsem si taky mohl tohle z toho někam vyprázdnit a prodat na té aukci, co? Já už to říkám několik dílů, že tyhle ty všechny věci prodám na aukcích. A furt jsem se k tomu nedostal. Hrůza. Vorgeni tady. Tyjo. Tady jsou vorgeni. Oj. Tak. Thaldarova pomsta. Byli jsme svědky detonace té bomby. Příšerná destrukce. Far Watcher Glenn je na neštěstí, nebo je vlastně nedotčen tímto. Na neštěstí, ale nemáme kam uprchnout, no, to je blbé. Tak, Ascending the Veil. Bylo mi řečeno... Salisbury, kde je Salisbury furt tady? Tady tohle je Salisbury, tenhle gnom. Salisbury nakonfiguroval zařízení, které nám umožní sestup do sopky. Budu s tebou v kontaktu pomocí gnom korderu, který mi tak láskyplně daroval Salisbury. Salisbury steak, to je jediný, co znám podobného s tímhle pojmenováním. Jasně. Půjdeme do sopky. A pomoc v dezolaci. Tak, nahlaš se důstojníkovi Junkie v Tetris. Tetris v podstatě. Tetris. Aran v dezolaci. Dobře. No, budeme se stále muset asi rozhodnout, kam půjdeme. S dalším questěním, protože tady to brzo končí. Respektive už nám to nedává tak, jak by mělo, ale to nevadí. Spíš pro mě zásadnější asi ten příběh, než úplně vytěžit maximum a co nejrychleji vyexpit. Na to mám jiný postavy, se kterým asi hraju. Kde to jedu jeden quest za druhým a jedeme rychle. A dobrý den, občané, dovol mi, abych se představil, jmenuji se Salisbury. Cože? Brzy první gnomegen na světě? Jasně, tam jsou ohnivý elementálové, takže máme trošku tam pocuchat ty elementály a získat jedno Blazing Heart of Fire. To je ta věc, kterou si myslím, tak ta se dřív scháněla docela složitě ve vanile, ale teďka je to, no složitě, no nebylo to zase tak jako běžná věc, ale teďka to bude asi o něčem jiným, protože to stejně už k ničemu nikdo nepoužívá. Hladová štěňata! Nový příchozí. Dobrý, že jsi tady, kámo. Štěňata, no to už nejsou moc teda štěňata tohle, jsou hladoví. A my jsme už úplně bez jídla. Díky, ale asi milujou dračí maso. Které je, to Charred Veil, to je v podstatě jakoby spálené údolí nebo něco takového. O Veil. Není úplně údolí, ale je to na ten způsob. Buď o té dobroty a přidej mi několik liber černého dračího filetu. Dobrý, no, tak budeme tady sbírat dračí filet. Tyjo, cooking, to je jedna z profesí, který jsem nějak nikdy... No, fishing. Oh.
Shite. On tady v té dezolaci byl vždycky takový spálený ten, ale tohle to je ještě víc spálenější, než si to pamatuju teda. Fishingu jsem nikdy úplně nepropadl. Cooking jako jo, cooking jsem myslím, že měl někdy... Kdy to bylo? V Cataclysm a ve Wrath of the Lich King a pak v Cataclysm. To jsem měl cooking na max a to jsem měl všechny ty hostiny, ty feasty a tyhle fish feast, co tam bylo, nebo ještě další. Tak to jako jo, to jsem měl vylevlovaný, ale pak už ne, v Pandárii tam teda fakt ne. Tyjo, hele, ale Kulima si tam... To musím objet! Šajt. Mě si to nechce objíždět. No. Tady se natěžíme důl, aspoň zase. No. Jo, počkej, já mám vlastně ten... Aha, já musím být tam. Aha, to nejde. Já myslím, že mě to... Že mě to... pošle do toho... v podstatě údolíčka tam a... A ono mě z toho údolíčka to pošle do té sopky. Jsem si říkal, že to... že tohle není úplně sopka, že sopka bude asi tamhle to vzadu. Ale teda divný, že oni to tady mají jako sopku. Že ta sopka to způsobila, ten oheň tam. A... mně vždycky přišlo dřív, že to tam způsobili ty běsnící ohnivý elementálové. Tam ta taková oblast, kde prostě běsnili ohnivý elementálové, zapálili půlku dezolace. Nebo dezolace, ne, půlku... Stone Talon Mountains. No to bylo kousek od dezolace, takže jako víceméně jo. Ale tady to vypadá, že tam bouchla sopka asi. To jsou velcí draci, ale my máme získat ty filety z těch malých dráčků. Kde pak jsou? Tady jsou. Takže zase budeme zabíjet děti. A ne, jak to ve WoWku bývá. Budeme zabíjet děti. Tak. Rozhodíme corruption na všechny, ono to postupně zabije. A my můžeme skinovat. Super. Tak, 3 filety máme. Poskinujeme hezky, ať máme nějaký kůže zase. Ale tady jsou nějaký doly. Silver, ale silver bychom si mohli natěžit. To jo, to je vzácnější furt docela. To se vždycky prodávalo docela slušně. Nevím jak teďka už. Jak je to vlastně všechno cross-realmový a všechno je to spojený. A tady je ten elementál. Tak ho zabijeme, uvidíme, jestli budeme mít štěstí hnedka na poprvý, což asi ne. Samozřejmě, že ne. To by byla moc velká náhoda, moc velký štěstí a moc jednoduchý. I když... ono to je... poslední dobou takový jednoduchý. Nějaký se mi zdá to WoWko. Dřív to bylo prostě... o něčem jiným, no. Dřív to bylo... jako... dřív vám opravdu hrozilo nějaký nebezpečí. Museli jste si vybírat, na koho zautočíte. Museli jste si dávat bacha. Ať náhodou... na někoho omylem nezautočíte. A... museli jste si dávat bacha, kam chodíte, kam šlapete. A jakou cestu vybíráte. Teďka už to tak není. Teďka ty postavy zvládnou zabít v podstatě kohokoliv. A je to taky o ničem. Trošku. V tomhle ohledu. V tomhle ohledu jo. Jako nepředstavuje to žádnou výzvu už. No, což je škoda si myslím. K tomu se pojí ta debata, že jo, s těma free serverama. Protože každý
Jako řekněme si to na rovinu, Vovko hraje spousta lidí už jenom z hlediska nostalgie, ale ještě, což je třeba případ můj, protože jsem kdysi před lety měl dobrý momenty a dobrý měsíce a roky s tím a bavilo mě to a samozřejmě bych to rád replikoval, což se nikdy nepovede, ale přesto to dál hraju. Ale spousta lidí to hraje jenom kvůli ostatním lidem, že mají nějakou guildu a že je to v podstatě jako komunitní záležitost, už udržujou ty vztahy. Což je samozřejmě úplně naprosto v pořádku. Ale pochybuju, že jako dost lidí to v současnosti, nebo nějaký význačný procento lidí to hraje kvůli tomu, že by ta hra prostě byla nějakým způsobem, řekněme, challenge. Že by nějak jako byla výzvou. Možná v nějakých těch raidech a mythic raidech a těch z těch blbostech, který v fuzovkách blbostech, pro mě blbostech, mě to nebere. Ale zase si nemyslím, že to je zase až taková jakoby výzva. Třeba teďka já mám svýho maina, což je víceméně teďka zřejmě asi priest na tým levelu. Disciple priest. A to není žádný DPS, že jo, to je jasný. To je prostě healer v podstatě, nebo je to healer, no. Je to dobrý healer na single target asi. Aká podpora, štíty a tak. Hurá. Blazing Heart of Fire. A ale já jsem s tím schopnej prostě dát jako hodně silný potvory, který normálně si lidi musí dávat ve třech. Jasně, trvá mi to třeba 20 minut, 30 minut, než ho umlátím, protože to DPSko je strašně malý. Ale umlátím. A to je hlavní, že to se počítá. Protože já mám tolik many, mám 160 tisíc, což je maximum, zřejmě. Že to je hezky tak zaut. Hele, nazdar draku! Ty jsi přišel podívat, jak tady zabijeme ty tvoje děti. Ach jo. A mně se ta mana doplňuje v podstatě tak rychle, jak mi ubývá. Pak jako trošku, řekněme, při nějakým delším boji už tak rychle se nedoplňuje, nebo jako dojde mi po čase, ale to je tak, fakt tak půl hodina. Jo, aha, my budeme přeskakovat takhle, jo, jasně. Prásk, ale co to je za draka? Seldaria. Tak. Je s námi v kontaktu pomocí Gnome Corderu. Seš tam, Galvine? Seš tam, Galvine? Vypadá to, že seš v centru dračí nory. Přepínám. Buď velmi opatrný, Galvine. Nechceš vzbudit toho velkého černého draka. Teď se porozhledí kolem v tom. Nějak se nám přerušil spojení. máme zničit 5 vajíček. Tak. Jedno vejce. Jedno vejce, druhý vejce, třetí vejce. Tady máme další vejce. Hele, bude mě ten oheň zraňovat? Nebude. Au, bude, dobře. Beru zpět. No proto. Tak, easy peasy. Tyjo, tady jako se docela rychle farmějí ty kůže. Light,
Hodně light? Co? Kolik mám těch light teďka? Light height. 3? Já jako pamatuju si, že dřív bylo docela těžký je sehnat. Počkej. To je všechno. Ne. Proč se musím vracet? Já se nechci vracet. Ach jo. Já jsem si tam měl dát ten, že jo. Počkej. Deepwater. Kde je Deepwater? No, Deepwater bude asi někde. No asi ne tady. Do prkínka zelenýho. No protože já se teďka vrátím, že jo, odevzdám questy. Ne, nechte mě bejt. Štve mě to. Všichni zemřete. Vaše duše, au. Vaše duše jsou moje. Tady máte Seat of Corruption. Tak. Všichni jste mrtví. Co jsem to dostal za manuál? Ježiš, to je protijed. To je taky věc, která se nepoužívá už a stále v té hře tak nějak je. Ale to se dřív fakt používalo. To jste museli v té vanile z pavouků získat jejich, ten ichor, nebo co to bylo. Nebo ten glanc, nebo nějaký tyhle ty věci. Ty žlázy. A ježišmarja, tak proč to nevědeš? Tak. A pomocí first aid z toho udělat protijet, protože to se používalo na nějaký... Teď nevím, jestli do dungeonu nebo do raidu. Nebo do něčeho takového se to používalo. Stejně jako různý ty poušny, že jo? Teďka v podstatě je poušen, který používáte na nějaký přidání intelektu, staminy nebo na něco. Ale dřív prostě by musel být speciální gear. Když jste šli do Molten Core nebo do něčeho takového, tak musel být speciální gear proti... S tím? S fire resistance, že jo? Do prkínka tady nevyjedu. No a to je to, co mě štve, že já teďka pojedu zpátky, že jo? Tam jim jako odevzdám ten quest. Vyjedu tady? A možná jo. Tam jim odevzdám ten quest. A oni mi řeknou, abych tam zase jel zpátky, že jo? Co to je? Hřbitov. Tady je hřbitov. Kde je ten důl? Tady je důl. No, takže my teďka dojdeme, odevzdáme questy a oni mi dají quest, abych zabil toho draka. To mi nemohla hlásit přes to rádio. Já musím jet zase... To mě štve. To mě trošku štve. No, dobrý, hele. Budeme pokračovat. Necháme to na příště, odezdáme questy a pojedeme pak zase zpátky asi. No a pak se musíme rozhodnout, kam pojedeme dál. Kam? Kam pojedeme dál? Jestli do Dezolace, kolik mám level? 32. Dezolace je 30-35. Barents 30-35, tam máme taky. Northern, proč máme Northern? Jo, já tam mám, to je na Pet Battles, nebo nějaká tahle. Proč to? Jo, to je account quest. Account, no, já jsem hrál chvilku na to, za hordu na Draktulu a... Ale prdlej, zkaž to na tebe. To je vadí ten quest. A ona mi to tam nechává quest i na Alianci, to je fakt dobrý. Protože Southern Barents je 30-35, to je 10-20, to je jasný. 30-35, 35-40, to pak můžeme jít do Feralesu. Feralasu. Jo. Z Northern bychom jeli do... Zatopenýho Thousand Needles. Thousand Needles jsem příliš nekvestil. No tam nebylo ani co kvestit, jo. Moc těch questů tam nebylo, nevím, jestli se to zlepšilo, asi jo. Uvidíme, možná bych byl pro Dezolaci, tam jsem jako úplně pořádně nekvestil, zvlášť potom po kataklizmu. Tak jo, ale se, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Gelvidova dobrodružství a z World of Warcraft, no a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.
We'll be right back.